všechno je zavřený. Tam taky. Čurej, Lili, čurej! Všechno zavřený. Tohle není zavřený. Tohle může. Já myslím, že policie na tebe. Myslíš, že ne? No vidíš, Lili, bumbale. Ty jsi tělolom, viď? Dobrý. A co ty myslíš? Jo, nebo ne? Já myslím, že snad ne. Snad dobrý. Ale taky jsme spolu. Lilinko, myslíš, že přijde policie na nás? Parku. Tak ty se známa. Tak snad ne. Tak všichni věříme, že ne. Tak všichni jsme zajedno. Myslíme si to stejný. Vy jste šipulky moje. To já nevím, já to i natáčím, Lili. Ty jsi šikula. No, chceš pomoct? Hurá! No, tak co uděláme? Musíme jeden, dva, tři, čtyři pořád. A teď smalovat s tím dívat se na něco. Uteč, Lilinko, kde máme nakreslenou Lilinku? Pro oba, to je pro oba. Je to pro oba krtek, ani nej takhle krásný krtek. To by ani bude malovat na krtek. Na krtka se nemáme. Chceš taky tam nakreslit krtka vedle tebe? No tak ale ukaži, vybarvuješ vůbec. Na nechci si Lilinka to obtáhli. Ten kletek nebude s Lilinkou. Tobi, ty tohle nerozhoduješ. Ale já neslyšel Lili. Lili, Lili. Se ti i obtáhnu. Tady můžeš malovat na zem, jo? Takový veliký papír. Mami, já neslyšel ti i obtáhnu. Já bych ne. Mami, tady. Ja bym nic nie wiem, robot, pani, pan, babira. To masz stejny, ty kaloty. Lilinko, nie namalować na kaloty. Tylko stejny. Potom, až to vybarvím, tak potom vychodíme, že ležíš vedle Lilinky obrázek a Lilinka doopravdy, jo? Wow. Tobi, kde to jsme? Víš? Tohle je vránána, kousek od našeho domu. Taková divočina. Taková divočina tady a tady můžeme být. To se může. Hurá! Tak na sluníčko hezky, ať máme vitamin D. Pojďte. Hmm.
Ma my děláme pokus. Jo, a musíme dát vajíčko tady a pak to vylejt. Co tam vylejváme do toho vajíčka, na to vajíčko? Nevím. Ocet. Ocet. Musíme dát hodně. Šup, hodně vylej. Aby to bylo takhle celý ponořený. Tady jako tady mají. Doufáme, že to bude v plastu fungovat stejně. Teď to být? Jo. A pak, ještě vylej. Seu. Myslím, že stačí, už je ponořený. Tak. Teďka říká, musíte to dobře zavíčkovat. Pořádně zapnout, zavřít. A víš, co teď musíme dělat? Co? Teď to bude nuda, teď musíme čekat 2 dny. Vidíš? Dva dny musíme čekat, takže necháme to tady někde. Kam to dáme do bezpečí, aby na to ten ledničku možná. Dáme to 2 dny. Je celý ponořený to vajíčko. Necháme to 2 dny a pak uvidíme, co se z toho stane gumový. To se stane tohleto. Se bude skákat trošku. Jo, se bude mít smajlík a skák. A nohy a ruce. Nevím, jestli bude mít smajlík, ale uvidíme, jestli bude skákat, jo? A uvidíme taky, jestli on má smajlík a ruce a nohy. Mm-hmm. Protože když vememe normální vajíčko, co se s ním stane, když ho dáš na stůl? Jdeme. Může se rozbít, ne? Ano. Musíme být opatrní. Tak teďka to máme bezpečí. Ale když ho dáme na stůl, on bude skákat, tak co? Tak se nerozbije. To právě teďka uděláme pokus, že to bude z toho guma, jako když je hopík. A potom dáme, vyndáme a pak on bude skákat. Tak ale dívej, teďka je, dneska je pondělí, tak musíme počkat. Úterý, středa. Jo, teďka máme 2:30. Takže ve středu v 14:30. Mami, ty jsi žlutá. To můžeme zkontrolovat, jo? Musíme počkat 2 dny. 2 vyspinkání. Jož? Jo. Ale pak to bude stát za to. Tady říkají, že potřebuješ trpělivost. To znamená zavlenout. Co to je zavlenout? Nevím. Že musíš počkat, že to nebude hned. A to je důležitý umět trpělivost. Takže šup. Tak řekni, co jsme udělali s tím vajíčkem. My jsme ho dali do hledničku a pak dali jsme tam tohle. Ocet. Ocet. A pak jsme to zavřeli a pak jsme to dali na ledničku. A musíme počkat 2 dny. Pak to vyndáme a podíváme se, co se s tím vajíčkem stalo. Jo, Lili? Já vím. A bude hopsavý. To bude hopsavý vajíčko. To doufám. Takhle to říkají ty knižci. Jo? Je to dobrý nápad, Liluš? Jo? A vyspinkala se s hezky myškou? Jo. Koupa, Lilo. Tak, a basíme. Můžeme iPad. iPad teďka. Potom, jo? Teďka se budeme na papa. Natočila video, jak to jo, na to video líchli. To by a líchli. Viděli jste to? Jo. Já si nerybuá. Chce rybuá. Už já nechím rybuá. To tak je vždycky. Kolik ti to vydrželo? 2 minuty? Nebo 1 minutu? Lilinko, máš mokrý tričko, tak se ti vyměnit, ano? Vem si čistý, suchý. Krásný. Ale kelej ten dům bude vám. Kelej dům bude vám. Mami. Jakou barvu bude mít ten dům? Jo, namaluj to dá, dobře? Dobře. Ještě to nejlepší blavě. Vrátili domů.
Ta Lina slepila znova tu misku, že zase byly spojeny ty dvě části. Jak to bylo rozlitý, tak to zase slepila. A dala to zpátky na kuchyňský stůl. Tak a teď můžeme zase mít polívku v téhle míse, řekla. A potom ale večer, Ida, ta malá ségra, řekla, ale Emile, jak jsi to vlastně na tu hlavu nandal? A Emil řekl, no přeci takhle. A udělal to celý znova. Nandal si to na tu hlavu. Bum. A dal z kopce. A pozor! Tobí! Oj, vaj, voj. Jak to, že jste v kleci? Nikdo nás dal do kleci. Oj, vaj, voj. Ale já tady vidím díru. My jsme tady šli. Aha. Pán to otevřel. To otevřel pán. Pán to rozbí. Pán to rozbí. Tak takhle my trávíme čas venku. Vedle baráku. Super. Je to super. To ti přijde sranda. To není vůbec sranda. Super! Připraven? Jo. Kolik je ti let? Kolik je Lilince let? Kolik má Beruška teček? Super. Kolik má Brouk nožiček? Brouk kolik? Kolik má Pavouk nožiček? Správně. Kolik měsíců je miminko v bříšku? Měsíců. Kolik měsíců je miminko v bříšku? Nevím. 9. Kolik máme židlí doma? Co? Kolik máme doma židlí? Kolik máme prstů na jedné ruce? A jak se řekne 5 anglicky? Five. Give me 5.